kapitola 0 až 20b, strana 8, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat opět rozklady, ale malinko jinak zapsané, nejsou zapsané. Takto, 10 rozložíme na 1 a 9, ale jsou zapsané jako svorka. 10 rozložím na 1 a 9, tak pokračujeme dál. 10 rozložím na 3 plus Právně 7, 10 rozložím na 4 plus 6, ano, říkáte to dobře. 10 rozložím na 5 plus 5. Tak, jednoduché, máme hotovo. Teď vy.